Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbos, i vás u dalšího videa z hry Steel Division 2 DLC Burning Baltic. No a v minulé epizodě se nám podařilo tady vyhrát tu důležitou bitvu, kdy jsme zničili protileteckou zbraň, takže tady naše letadla mají volný průlet takhle a budeme teď tady dominovat asi na celém tady tom území. Tady tohle co je teď totiž volný a hlavní útok teď bude následovat zde. Na což se velmi těším, protože tady jsme nepřítele mohli hodně zničit, takže se na to jdeme připravit. Budeme doufat, že nám toho moc nezničijou. Zase, ideálně potřebujeme minor defeat, nic víc, nic míň, nemusíme to nějak jinak řešit. A teď musíme vybrat nějaké dobré letadlo, nějakou bombardovací, hodně obsáhlou skvadru. Toto třeba není vůbec špatný, jako. Jsou tady i nějaký průzkumný, jsou tady i stíhací. Co je tady v té třeba? To jsou jaký? To mají 50. To jsou jenom 50kový, to by nám bylo podle mě na prd. A tady tyto luftwafáři, ti mají co k dispozici? No, ti jsou takový jako, ale jo, taky jsou dobrý. Tyhle, tady těch je? Ty vogo, že bych vzal tady tyto, kolik tam průzkumníků? Toto je co? 2 průzkumníci tu jsou, hej, takže bych vzal tady ty. Si to přepočítáme, si to jinak tady už žádný nejsou, ne, takový. Tady jich je kolik těch bombardérů? A 5, tady jich je víc asi. Tady jich bude asi o něco více. Takže počkat, jedné skvadře 6, 7, 8, v jedné skvadře budeme počítat 8, jo. Tady jich je v jedné skvadře 7, jsou tady 3 základní ty skvadry. A potom jsou tady ještě navíc pár letadel, to jsou takový neefektivní dosti. No já bych to asi viděl tak, že pro nás bude lepší vzít tady toto. Tak, dobré. No a jdeme asi teda na to, počkat, podíváme se, co proti nám konkrétně bude stát. Takže víceméně jenom pěchota. Dobře. Uvidíme, co proti nám vrhnou teda. Budeme spíše vykempovat, než bychom nějak aktivně útočili. A budeme více investovat do letadel, než do čehokoliv jiného. Protože to pro nás dává největší smysl, to je asi jasné úplně. Tak, jsem velice se na to těším. Vyslali proti nám jenom 3 skupiny, dobře. Takže dáme manual deployed. Oni asi ví, že tady moc šancí nemají. A kam to vyšleme, ty naše, ty šašky? Jo, to je tady ta Hansta bitva, tam mě sere úplně. Tady vyšleme 2. Tady asi nic vysílat nebudu, tady je to moc velká rovinka, to by nedopadlo dobře. Takže tady vyšleme 2, jenom tady vyšlu jednoho, aby mě tam třeba nezískali nějak moc. Takhle. Já to budu dělat docela v klídečku, nebudem nikam moc pospíchat. Teď jedou sem, ti jedou sem. Teď ti pojedou sem a tady ti zatím nikam nepojedou, ti pojedou až za chvilku. To mám i protiletadlový zbraně. S tomu se trošku zhlasit tu hru, já tam úplně snížený a hovno slyším. Tady tak, no a teď už je to jasný. Až jo, tady jsou ještě taky. Dobrý. Takže lounge. A my budeme chtít nejvíc to prozkoumat asi tady. Tady to prozkoumáme a tady to prozkoumáme. Dobrý. Nic moc zajímavého zase tak nevidím. A budeme fakt hrát hodně takticky. Prozkoumáme to radši i tam. Tak. Verstanden und bestätigt. Tady takhle. Das hat gesessen. Achtung, der Feind ist in der Nähe. Přesně to jsem čekal, že tak nějak to tady bude vypadat. Takže jen tady hned vyšleme taky nějaký pozdravy. Ti jsou úplně jasní normálně. Das hat gesessen. Tady tak. Hned víme zase o pár věcí víc. Tady máme dalšího troubu. A tady vidím tak ještě jednoho. Nabereme nové. A bitva. Takže po bitvě prej. Tady jich je. Co stalo, co stalo? Kde byl zničen Opel Blitz? Zde prej, evidentně. Mhm. Dobrá. Tady to bude trošku složitější, než jsem očekával, evidentně. Nádhera. Tak, teď tady už víme o dalších. Což je super. Nádhera, 152 mm dělostřelectvo zničeno. Tady jsme získali poměrně dobrý místa. Co tady s těma sakryš? Nejspíš mířijou sem. Já teď budu muset vyslat rozhodně posily. Rozhodnopádně budeme potřebovat posily. O tom žádná. Takže tady vyšleme posily. Tady to můžu nechat, tady mě to nějak nevadí teď. A vyšleme i nějaké jednotky tady. Jo, ten tam má nějaký úkol, tak dobrý. Tady totiž jdou jejich posily, takže to bych rád získal tady jako na pevno držení. Aby s tím nic velkého nemohli udělat. Bum, hezky. Paráda, tady jsme to udrželi krásně. Mám furt major defi, což mi až za stolik nevadí, se teď jako přiznám. Bych potřeboval získat tady toto území. Teď budeme postupovat spíše tady, takže sem vyšleme naše průzkumňáky. A jdeme hledat další bombardéry. Co ještě máme? Oj, něco bouchlo někde. Toto je nebezpečný, dobře. Jsem rád, že tady o tom vím. Tady jsme získali další bod, takže dobrý. A tady to bude složitější. No a já bych měl pobrat ty naše letadla teda. Ještě takhle můžu. Tak a teď zbytek asi budu pálit tady na tyto. Tady tak, to vej dálka. My tam sice teda jasně jako máme výhodu, jenže jich je tam víc zase. Takže zase jsme v klidu. Tady probíhá docela souboj. Dobrý, už jsme vyhnali. Tady jsme se jich taky pěkně zbavili. No. Tady zvykli jen ty komroty. Tady zvykli jen úplně to jejich opevnění, bych si to tak nějak viděl jako. Takže tady pěkně serou totiž. Uvidíme, mělo by to jít v pohodě. Tady zahájili dělostřeleckou palbu, prej. To mi až tak tolik nevadilo. Každé se něco děje ještě teď nově, nic dobrý. Nic a nikde. Máme 25 minut, takže spoustu času. Ten už se vrací, což nevadí. Tady jim docela vyšla ta dělostřelecká palba, si je musí nechat. A tady evidentně dostali fakt hodně, takže tam vyšleme, pokusíme se o další úder. No tak to je úžasný teda. Už ty moje skupiny jsou hodně vyčerpané. A teď budu muset počkat, než se mi nabijou, a oni jsou nabijou mega rychle, ti bruskomáci, tak je to dobrý. Budou nabití dřív, tam budou ještě doletí dřív než vůbec, tady se stačí něco dít dalšího. Jo, ještě mám tady jednotky. Jenže ty zatím šetřím, ty mám připravený, že bych mohl s nima zajet sem, jenže já nevím ještě, co tam na mě čeká. Je tu něco, co by mě teda mohlo nějak ohrozit? Je, a je to tady. Ty vole, tady toho mají. Ještě, že teď o tom vím. Tak, dobrý. Se tady zase vyrojí armáda našich letadel. A bude to v pohodě. Tady je taky jeden zbyl, sakryš. Ty vole, tu jich je víc teda o dost. Furt mi je někdo ničí, vůbec nevím kdo. Tady něco je, ty vodo. Já vůbec nevím, odkud to tady líp. Hej, on tady je ještě jeden. Mně je zle. No a do toho teď tady ti hansti tady jsou. No počkej, na vás taky dojde. Teď hlavně už zničím tady toho. Hned v zápětí se zbavíme i tady těch blbců. A budu doufat, že teď už se tam ty naše jednotky nějak dostanou teda. Ten by už měl být dead. Ještě tam nahodíme tady toto. Pak už doufám, že to bude OK. A když jsme tady u toho... Mhm, to bude nádhera, si myslím. Tam je zrušíme solidně. WTF? Co to dělá? Tak to bylo teda fakt funkční tady to. Ne, tak prej pokus 2 asi bude následovat. Nevím, co tady vymýšleli. Teď už by to mohlo vyjít. Jo, teď už to vyjde. Dobrý. Tady mě minule vypli, tak uvidíme. Ne, teď už tam fakt dojedem dokonce i. Nevěřím. Tak, dobrý, tady teď budeme držet pevně. No a můj cíl je dostat se sem. Tady tak. No a tady budeme pokračovat v bombardování tady těch skupin jednotlivých. Ty furt žiješ, vole, jak je to možné? Tady vyčkávají, šmejdi. Tam někde je. Výborný. Ty se chytat nebudou. Ajaj. Tak, teď je tady vybombarduju. Mám tady přece jenom dost těch větších bombardérů teď. Tak uvidíme. Nádhera, za 176 zničená, ty jsou pro nás nejdůležitější. Tak, tady by to měl být rychlej proces, si myslím. Výborně, jak se hned začali hýbat. Jak jim to došlo. Pozdě si myslím. No z velké části jsou dead. Tak tady to asi dostalo fakt úplně. Dobrý, těch se zbavijou, já zničím tady ty střelky. Jako ta letecká podpora je úžasná. Jen ty bych potřeboval rychle nabít nějaký... No, skoro jsem to trefil. A už mám nabito. Výborné. Kdyby po nich chtěl někdo začít střílet, tak ať jsme na to připravení. Tak ještě někde něco? Ne. Výborný. To byl totiž přesně ten plán, udělat tady toto. To se povedlo na jedničku. A tady přicházejí o tady tohle držení. Takže velice dobré. Ale furt mám major defeat teda. Což není moc dobrý. Další útok asi zahájíme tady tím směrem. Já si vemu ty průzkumníky, které teď odlítly, a další útok zahájíme tady. Vyšleme tam tanky. A zahájíme postup sem, to bude hustý. Na to se těšíme. Ty oni drží tady to nějakým zázrakem, tak to je fascinující pro mě upřímně. To musíme rychle spravit. Ale něco tady vymyslí, jo, už mají jiné teda. Nevím přesně co. A něco tady vymýšlí, jo, to je evidentní. Dobré, už to zdržíme my. No jo, já to věděl, ale že jich tady bude nasraný. To mě bylo úplně jasné. Ale čekal jsem teda větší počty. Leitstelle, bereit zum Angriff. Kehren zurück zum Fliegerhorst. Das hat gesessen. Tady se rychle zmizneme. To piče, to jsem přesně nechtěl, aby se stalo. Ale aspoň víme, kdo tam je. A kdo teď brzo umře. Tady ty minomety lehký, to je otřesná věc. Výborně, ten je dead. Ale jako to bude asi hodně jednoduché. A tady se kam se zastentujou, a tady taky. No, to bude ještě hodně zajímavý, hlavně tady třeba. No a tady taky asi, evidentně. Tam nám to seberou, tady tu část. Říkám, že to má být stopnutý. Přemýšlím, nějakou podporu tady rychle vyšlu. To teď zahajujou protiútoky. Což jako v tom jim bránit nebudu. To si klidně, tak si klidně dělejte. Já, ty už máš mrtvej. Ty taky máš být mrtvej. Ty taky. Ty rozhodně taky. Tady to bylo asi ostrý teď. No budem doufat. To by je mělo stát život. To samý tady by se měl ten jejich postup zastavit. Jenže tady se zase rozjíždějí. Rychle tam. který potřeba, aby se dobíjeli o dost rychlejc. Ten než tam doletí přes celou mapu, to bude století. Dobré, teď držíme další místo. Ti tady budou rychleji značně. Jsem ještě zvědavý. Ne. Dobrý. Pojď sem tady, teď řešíme větší problémy. Dobré, už je to zase remízka, pěkně. No a teď do toho budou střílet šíleně naše tajty. Naše tankovky. Vpřed. To je hrozné, kolik jich tu je. Já asi se půjdu podívat po jejich... dělostřelectvech. To už mě serou. Tak, našel jsem jejich dělostřelectvo, výborný. Rychle zrušíme. Tady mají další, no já vole. Tady před chvílou se ukázali, už se zase neukazujou. Ty vole, tu jich je. Ty těch dělostřelectv mají, ty na to tak čumím. Zničit všechno. Vůbec se nebudem ptát. To by nás nějak mohlo bolet tady solidně. Dobrý, všechno vysláno, bohužel víc toho teď nepadne. My tam máme ty své štugy, jo, ty mám strach. Nice. Zatím se jich dělostřelstvo ale klidní. Teď jsme měli vyhrát my, tady na tu blízku. No, to vyhráme my. Výborný. A to půjdu řešit sem teď. Takže asi kyserou s těma svýma posilama neustálýma. Ani ty baráky tady srovnám se zemí a nazdar. toto. Dobré. A toto ještě. A budu úplně spokojený. Hlavně teda budu spokojený s tím, že se jim tady ztratí těch bombardérů. Teda bombardéry. Máme bombardéry, že se jich ztratí těch dělostřelstva, protože ty jsou otravný. No, to je mělo vyjít. Jsem si téměř říct, že jsem je dostal. Tak mohu udělat ještě jednu věc, která by mi teď tady hodně pomohla. Tady vypínat těma našima tankama. To je další zase. A teď nemám bombardéry. Dobré, tam se to vybombardovali, přesuňme se sem třeba. Tady mě zajímají hlavně jejich bombardéry zase, jejich dělostřelstva. No jo, vole, no jo. Počkej, tak se mi nabijou. Ale mají to solidně nachystaný, to se jim musí nechat. Ukáž, mám ještě nějaký velký volný. Úplně ideální čas na ten nálet. Už se mi doplnili teda další. Ještě zbavíme tady 120ky. A oni moc nevyužívají, jakože mě to až šokuje. Že jako to na mě moc nehážou. Hezky. Hezké, hezké. Se nebudou chytat vůbec. Tam už to taky držíme pořádně. Tady jsme zničili snajpery, super. A tady se nám plíží automačiky. Jsou nebezpečné na blízku velkou. Ideální, a tady to dopadlo hodně dobře. Tady bych mohl vyslat velitele. Tím bych získal tady ta přesunout se tady přes řeku na to další. Bavte se těch automačiků. Ty ti teď berou vážně. Ty jsou úplně jasní tady ti. No tak, to bude bolest pro ně. To bylo hodně pěkný. Dobrý, tady dostali přímou. Kde je ještě problém? To zničte. Počkaj. Úděk. Tady to jsem měl se trošku přesně bál, jako. Tyhle, já tady to taky útočil šíleně. Tady zastavíme. Oni už asi evidentně vycítili, že mají poslední chvilku. Oni taky využívají jenom ty automačiky, což je dobrá jednotka, ale ne tady do toho prostředí. To je prostě do vesnic a do městských prostředí, jinak to je úplně na hovno věc. Takže se vůbec nedivím, že to teď používají, paní, jim nic jiného nezbývá, už si myslím. Jste úplně jasný, až do krku vám vidím. Docela pěkně se trefujou, to si mám musím nechat. Teď jsem zvědavej tady. Tady dostali hodně solidně na budku. A tady postupujou furt. Už mě to nebaví pěkně. Teď fakt jako jejich hlavní postupy probíhají tady v tom směru. Hele, to jsem přesně čekal, že bude následovat. Stáhneme to. Tak. A teď to tam musíme zastavit. Což by nemuselo být tak těžký. Tyhle, tady toho mají ale strašně moc. Ty, co to je? Jak to všechno vylízá? A to jsou jenom 3 jednotky proti nám. Hele, tady máme jejich dělostředstvo, ale nemáme moje tanky. Tak to je blbé. Zkuste to aspoň trošku zlikvidovat, nebo tady ten si máme tady, no tyhle, těch je. Teď jich je teda hlavně tady. Toto až zas tolik nevadí, pokud se stihnou z toho zmátořit. Což asi nestihnou. Tam teď po nich budu házet úplně všechno. Toto je zlý hlavně, tady mě zničili. Tady nestihli přilítnout další posilinou. Bohužel. Ale jako mohlo to dopadnout i hůř, když se na to dívám, hlavně teda tady v tomhletom místě. Přemýšlím, jak vyřešit nový problém, už jsem na něj přišel, jako vyřeším, já jsem vyšlu tady ty. Začneme trošku lépe skládat naši obranu, jsem se rozhodl. Že to bude absolutně logické. A dál se budu soustředit na ničení tady těch troubů. Ty bych teď potřeboval zničit fakt jako nutně. Nádhera. Tady jich je fakt jako neskutečně mnoho. Tyhle, těch tam fakt ale postupuje mraky. Dobrý, tam jsme prvně něco trefili. Tady ten postup, ten je jako šílený. Už tady zastavuji a začni pálit, ideálně. Už včera bylo pozdě. Tady jsem se dal na ten nálet, jak moc bude účinný. Hodně. Tady taky očekávám nějaký úder. Ale uvidíme. Hezky. Kolik mám ještě času? 2 minuty do konce. Jak tam hned začali házet ty svoje dělostřelectva, až mi jdi jedni. Se jim to nelíbí, evidentně, tady ta situace. Dobré, docela dostali. Tady jsme je rychle zahnali teda. Tady tak. A už budeme pálit teda vším, co máme. Stihnu to? Jo, to bych ještě mohl stihnout za tu minutku. To bych ještě za tu minutku mohl stihnout. Tady něco povysílat. Tady ty debility zničit. Mně se líbí, jak ti Sověti to jsou vždycky schopni obrátit jako v obranej boji potom, to je fascinující. To dokážou jenom Sověti vždycky. Vždycky potom se bráním. Něco dobiju, oni potom dostanou úplně zásyp těch bodů a já se bráním. Ale tady nevěřím, že jako ještě, že se budou schopni bránit ještě dlouho. Tady spolíhají na to, že já si nenajdu, či co? Ale to. A můžu se jít zasklouzat. Škoda, že se nám to tady nepodaří asi. To už se nám nepodaří, no, získat. Škoda. Že je to remíza, jenže to sice zní jako porážka, ale ani náhodou ty jejich ztráty oproti těm našim budou tady šílený. A to jsem udělal pár hloupých kroků i dokonce. A stejně to asi bude v klidu za mě. No tak, to je šílenost ovšem. To je ovšem šílenost, hlavně ty minomety, já jsem, no, 32 automačíků ztratili. Ukáž, kolik jim zbylo, no tak tady ta jednotka je prakticky mrtvá. Tady ta je na tom furt poměrně hodně dobře. Tato je taky prakticky mrtvá. Tato ani nezasáhla do boju, až zasáhne, tak to bude neveselý, tady jsou IS-ka. Tak jo, tady můžeme ukončit, asi to tak vypadá, protože máme všechno. No a v příště budeme útočit kam, jo, příště přijde tady ten neslavný boj. Budeme bez letadel, budeme muset útočit na hodně pevně hájený území. Ano, ještě můžeme útočit sem, to je taky možná nápad, tako, no tak teda nápad moc. Ale jo, tam máme ještě pár panterů, tak asi budeme útočit sem. Jenže tam do toho se může účastnit doslova dokoliv, tady to aspoň trošičku omezený, že tam můžou být, dej dohromady 5 jednotek sice. Ale zaprvé už jsou trošku poškozeny ty jednotky. To je evidentní. No, tady to už je hodně solidně poškozená. No, takže to bude prostě jednodušší. Takže tak, všem děkuji za sledování, budu rád, když dejte like, komentář, no u dalšího videa. Čus.